then you have to see if you have to make a break, because that will fly over the air. To je borec, co jezdí do Německa kupovat auta, víš, to dělá z toho videa. Aha, to neznám. Tak z Čech kupuje dvě auta, teď akorát koukají na V-klas Marco Polo, víš, ve stavbu. Aha. Humus. Je to starý, že jo, 2.8 a auto dojetý kompletně při smrti. A to je jedno, co mě chtěl říct, nic jiného. Vláďo. Se mi líbí, ne? Všichni tak 8, 9, 10, někdy 11 minut. Každý ten let. Castor, 7. S tím kost nesral. Zlítnul, let figuru, puf. A do sestavy. Žádný sraní. Nějak tady ty bříci, to je. A utám si všechny figury, co můžu. A už se tady půl hodiny lítám dokola. Jasně. A pak možná půjdu udělat sestavu. Tropik už jede. Tropik Holandu. New Holland. Co děláš? Natáčím letadla. Jo a to? Včera, nezapomněl jsem včera tak nějak na ten, na oslavu soutěže. Úplně mi to vypadlo. Úplně jsem to zapomněl. Oprava? No
dneska to nebyl tam. Ne? To ty dva bebí. Ty dva amici chybějí. A na ně teda neserem, jo? Jak to na ráno vymyslí? Myslíš, že to zvládnu? Myslíš, že jim to dají, nebo že se to vysereme? Měli by to snadit. A to je jako issue, že mají americký troťák, jo? Nebo? Co to je problém? Jsme pochopil. Že tady po dobu soutěže jako jim platí přesklací. Je takhle. Když mají americký pilotěk, tak on no. neplatí tady, pokud se nepřevedou. No. Jo, pravda. A se svým letadlem lítat mohli, ale s cizím jakoby evropsky nemůžou. Mhm, přesně. Aha, to je hustý. No, to je prostě na Enku, takže to je prostě pod jurisdikcí Ameriky. FAA. Tohle je název. OK. Chápu. Pičovina k mraku. Ale to pičovina. Sedí. Já děkuji, že jsem to opravila, a teď já teď skoro mám slunce ve očích. Jo, lepší. Takže to víte vyřešeno. No já jsem to prostě... Jo, ty jsi to vyřešeno. Žádný vítr není. Já jsem to dlouho řeči neviděl, víš, zrovna. Vidím všechno, jen to, ne, jak to poslední. Díky. Že si takhle stáme hned ráno, jo, říkáš? Co? Že si takhle stáme hned ráno, jo? Welcome drink. Já to zkusím zařídit teďko, protože teď tam bude ta pauza, tak potom Olivierovi prostě... A stejně budeme mít ještě videí jak nasráno. To nedodělá ani tam ty, že jo? No mezi kvůli. Tím Olivierem a tím Alexem bude pauza, protože... To je který? To je 41? No. 42, 32, 32. Jo, 31, aha, ještě. To naletěl. 31 naletěl, proč? 35, možná něco se jim rozmrdal na křídelku. Jo, takhle, tak to ještě opravili. A on poletí s jiným letadlem, ale. Jo, takhle. Takže taky bude dělat píčoviny, figury před tím. Flight, jasně. To jste asi nejvíc mě letadlo, co jsem zažil. Jdeme dolů připravit chlast, jo? Jo?